Dámy a pánové, dnešní novinku uděláme stále tradičně. Mám zde totiž Kateřinu Tomalovou. Badmintony jste snad znají všichni. Momentálně, pokud se kači nemýlím, jednička česká v rámci ženské kategorie. Takže máme tady speciální hosta. Co nám k sobě můžeš povědět ve stručnosti? Tak jmenuji se Kateřina Tomalová, jsem aktuálně česká jednička ve dvouře žen, na světovém žebříčku jsem kolem 140. místa momentálně a vlastně včera odstartovala olympijská kvalifikace, do které se plánuju zapojit a příští týden mě čeká první turnaj, který bude v Peru. Dobře, je to trošku mimo moje otázky, každopádně, když jsi nakousla tu kvalifikaci, co to obnáší? Je tam potřeba vyhrát x turnajů, nebo jedná se o světový žebříček, jak to tam funguje? Postupuje se čistě na základě světového žebříčku a započítává se vlastně 10 nejlepších výsledků. Jednou z podmínek je být první ve své zemi, což momentálně splňuji, a ta druhá, že se musím vejít do kvóty 38 hráček. Takže pokud zůstaneš českou jedničkou, tak máš kvalifikaci s tou? Ne, musím se pořád vejít do nějakého toho redukovaného žebříčku, 38. v pořadí. Je to reálné? Šance tam je, není velká, ale je tam. Je tam šance, jdi si zatím. Jak ses dostala k badmintonu, Kači? Já jsem strašně chtěla dělat nějaký sport, ale protože bydlím vlastně na kraji Ostravy, tak těch možností moc nebylo. Málem jsem skončila u fotbalu, ale mamka našla v místních novinách, že se otevřel kroužek badmintonu, tak jsem do klinkovické základní školy přišla podívat na trénink, zalíbilo se mi to a zůstala jsem u toho. A začal jsi ty nebo tvůj bratr Pepa, který taky mimochodem hraje? Ne, já jsem začala první, brácha právě hrál ten fotbal. Brácha hrál ten fotbal. Od kterého potom přišel k badmintonu. To by se dělalo dobře. Tak, baví tě badminton, máš s něho požitek, nebo už je to taková spíše rutina, zvyk a už to prostě jenom... Baví mě to pořád, dokonce někteří spoluhráči mě říkají, že jsem až jako občas prostě magor do toho badmintonu. A to je správné, ano. Jo, že prostě nevím chvilku bez toho být, že týden, dva týdny jako nehraju, že mám fakt nařízenou pauzu a už bych si šla už zahrát. Tam je takové to třepání, jo? Co tady máme dále? Jak? Ano, vím o tobě, že v podstatě pracuješ nějakým způsobem. Jak to zvládáš? Práci zároveň s cestováním na turnaje, s trénováním? Jo, dá se to, asi kdyby zpracovala ve farmici, tak by to asi složitější, ale... Já tím vlastně, že jsem na volné noze a velká náplň mojí práce je online marketing, který vlastně víceméně můžu dělat odkudkoliv, tak skloubit se to dá, ale kdybych chtěla dělat jakoukoliv jinou práci nebo být někde zaměstnaná, tak je to hodně velký problém. Dá se v dnešní době, i když jsi světová jednička, když jsi česká jednička, asi by se nedalo bez té práce vůbec? Ne, vlastně... Většina hráčů si nějakým způsobem ještě, jako kromě toho samotného hraní, trénování těch závodních turnajů, si většina hráčů nějakým způsobem přivydělává, že třeba trénují děti, amatérské hráče. Já tím, že jsem studovala jsem právě marketing, tak jsem to takhle spojila. Dobře. Tak, vím o tobě, že jsi taky byla samozřejmě nějakých zahraničních turnajů, kde jsou nějací asijští hráči. Doslechl jsem se, že tam je prý brutální rozdíl. Je to tak? Prý jsi byla v šoku, co jsem teda zase chvěl. Já nevím, jestli to je pravda. Tak pravda není. Většinou člověk, ještě než jsem s těmi Azity šla hrát, tak jsem jako viděla, co umí. Jsou prostě rychlejší, celkově od nich všechny ty údery lítají rychleji. Jsou i pohybově docela často jsou rychlejší a mají mnohem méně nevynucených chyb, protože si myslím, že jsou prostě vyhranější a mají lepší podmínky, mají určitě kvalitnější sparring, kvalitnější zázemí širší základnu, takže pak mají z čeho vybírat a prostě, že má někdo ty podmínky mnohonásobně lepší už od malička, tak se tomu strašně špatně konkuruje, ale dá se to, už sem i nějakou porazit se dá, ale ne porážet pravidelně. Tak jako záleží jako na úrovni, jsou taky samozřejmě lepší Asiatky, jsou slabší Asiatky. A vyhrávat jde, myslím, že Karolina Marin je toho jasným důkazem. A když se dostaneme z toho profi badmintonu k amatérskému, asi máš kontakt i s amatérským badmintonem, že vydáváš a jak chodíš po halách a podobně. Jaký máš na to zaprvé názor, jak to vnímáš a jestli to stoupá či klesá, ta úroveň a ta širokost? Jo. Já si myslím, že určitě úroveň toho amatérského badmintonu šla hodně nahoru, taky díky tomu, že je ten sport celkově populárnější, takže se k tomu dostane víc hráčů. Je tady teďka v Ostravě i víc trenérů, než bývalo třeba před nějakými 10-15 lety, takže ti hráči vlastně mají možnost se zlepšovat, být pod nějakým profesionálním vedením, takže si myslím, že určitě ta úroveň šla nahoru.
A myslíš si, že to šlo oblíbenosti nahoru, že je více hráčů amatérských, nebo že to už stagnuje? To někteří předlučují, že ten amatérský badminton, obecně badminton, pomaličku upadá a bude upadat. Já si myslím, že pořád to ještě nějakým způsobem jde nahoru, právě co mám mezi kamarády spoustu trenérů, tak rozhodně nemají jako nouzi o klienty a naopak spousta z nich vím, že musí odmítat, že prostě bohužel na to nemají kapacity z časových důvodů. Tak jsem stejný názor, takže ano. Hrála jsi nikdy, nebo kdy naposledy si hrála s plastovým míčem? Hrála jsem, a nebude to tak dávno, protože občas chodím hrát i s nějakými amatérskými hráči a většina z nich je zvyklá s plastem, takže se musím přizpůsobit. Když to řeknu lidově, rve ti to rameno, nebo? Rve mi to hlavně výplet, protože ten výplet, co mám, tak je hodně tenký a není tak jako trvanlivý a tím plastem se to prostě to strašně ničí. Rychle ničí a to samozřejmě ten požitek z té hry je tam vůbec není oproti tomu péřovému míči. Jak dlouho by si představovala hrát badminton? Dokud zdraví a finance dovolí, takhle. A když jsme u toho zdraví, tak jsi naprosto v pořádku, nebo je tam nějaký problém? Sem tam se objeví nějaká bolístka, myslím, že už jsem si tak jako víceméně asi prošla vším, rameno, občas achilovka, občas koleno, občas záda, je to jako od každého něco, ale když jsem vlastně byla u rehabilitační lékařky, tak mi řekla, no jo, trénujte dvakrát denně, co byste chtěla. Takže zatím tělo drží, ale klepeme. Dobrá. Poslední dotaz, kam se chystáš teďka nejbližší akce? Jo, tak právě příští týden se chystám zrovna do Peru na turnaj a hned z Peru budu přijíždět do Slovinska, pak budu mít chvíli turnajovou pauzu, takže doufám, že se vyrazím za nějakým trénováním do zahraničí. Co znamená chvíli pauzu? Chvíli pauzu, že budu mít nějaké dva a půl týdne, kdy budu na jako volno od turnaju, takže plánuji vyrazit někam do zahraničí za kvalitním tréninkem. Kači, držím palce, ať se podaří olympiáda, je asi fajn mít zástupce z České republiky a hlavně teda to zdravíčko. Děkuji a mějte se krásně, ahoj.